Schovej si, to vypadá blbě. Nech mi to, o tom celý ten příběh je. O tom, že někdo ztratil kapesník? Ne. O tom, že s ním někdo mával, když si chtěl vzdát? Taky ne, nech se překvapit. Co tě napadne, když má někdo přezdívku Bílý vlk? Mně se vybaví moudrý muž. Vůdce smečky. No vidíš, a přesně takový byl jeden z hlavních představitelů skautingu první republiky, Antonín Mádl. Narodil se tady v Praze na konci 19. století a prošel boji první světové války. Zajímavé je, že už od mládí propojil svůj život s myšlenkami socialismu. Jak jako? No, on své životní naplnění nalezl v propojení myšlenek skautingu s československou stranou národně socialistickou. V té době mezi její nejvýznamnější členy patřili třeba Edvard Beneš nebo Milada Horáková. No jasně, to byla ta jedna z největších prvorepublikových stran. Přesně. Antonín Mádl v rámci ní spolu utvářel takzvané Junáky volnosti, což byla vedle Svojsíkova svazu skautů asi druhá nejvýznamnější organizace v Československu. Když se v roce 1939 tyhle dvě hlavní skautské organizace sloučily do Junáka, stal se Bílý vlk jeho místonáčelníkem. Víš, že nad námi je ten slavný balkon, na kterým v listopadu v roce 89 zpíval God s Krylem? Ty jo, jsi dobrá, ale asi nevíš, že v tomto domě dříve sídlilo české významné nakladatelství Melantrich. Spolu s velkou tiskárnou, kterou řídil právě Antonín Mádl. Po okupaci Československa nacisty začal spolupracovat s odbojovou skupinou Obrana národa. Především se pak podílel na vydávání ilegálního časopisu V boji. Ten přinášel necenzurované informace, jak o dění u nás, tak v zahraničí a podporoval touhu po boji proti okupantům. V roce 1940 byl ovšem Antonín Mádl i se svými spolupracovníky zatčen gestapem. Když gestapo převezlo Antonína Mádla sem do věznice na Pankráci, začal zachycovat své bolesti, pocity, zmary, tvrdé výslechy, ale i touhu po životě, doslova svou vlastní krví. Na plátěné kapesníky postupně nakreslil 11 stran komiksu. Aha, tak proto ten kapesník, ukaž. Cela na Pankráci byla nejhorší ze všech, protože jsem do ní vstoupil poprvé v životě. Byla půlnoc, když mě do ní přivezli unaveného a pološíleného. Svítilo do ní slunce a rozbitým oknem foukal mrazivý vítr. Tady mne nejednou přepadla bolest tak silně, že už jsem chtěl ukončit svůj život. A jen vědomí, že jsem voják v boji, že bojuji za krásný a svobodný život svého národa, za radost a štěstí Boženky, za štěstí své, mě udrželo na životě. A potom, což pak mohu být zbabělcem, což pak mohu život zradit? Buď statečný, říkalo moje srdce, věř, říkalo moje svědomí a moudré boženčiny oči děly. Miluji tě, žij. Počkej, a jak to, že mu ty kapesníky nesebrali v tom vězení? On je totiž nosil několik měsíců na těle, než je dostal ven. Z Pankráce byl poté deportován do berlínské věznice, kde byl odsouzen k 10 letům vězení za přípravu velezrady. Konce války se ale nedočkal. Do Čech na Mírov, kde si měl trest odsedět, se vrátil už s těžkou tuberkulózou, které 25. března roku 1944 podlehl. Co na ten příběh říkáš? Přijde mi, že po Bílém vlkovi nám tady nezůstaly jenom kapesníky pokreslené krví, ale hlavně jeho statečnost a služba mladým lidem, kterým zasvětil celý svůj život.